você engana. Ai, ai, ai! Me dê só! Eu arrasto. Me dá só mais calor, ó. Graças, ela fez uma matragem. Ah, vise a gratar, vai, próximo. Ježiši, jo, super, to je malej potrat český zase. Ježiši, prosím, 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 ať ho potkám, prosím! Zábava kokot, ty pičo, doufám, že takhle brutálně prdel, ty pičo, tvůj fotr za strany. Baví mě to, kámo, yes, baví mě to. Baví to hra proti MSM Gečkám, fakt si to užívám, pičo, fakt si to užívám, kámo, let's go, 3 hry ze 4, jde na MSM Gečko skrze, ty pičo. Střelil Mustardovi, no, radši nic. Oh my god. Opilus, bratac. Baví mě to. Píče, baví mě to! Raz hraju s těma survivorama každou hru, ale jak já hraju killera, tak proti sobě mám smurfy, který mi skáčou po hlavě jak kundy, kamo. Ty píče, a dost poslední hra, pak už to mrdám. To bylo, že to je potichu. Tak ty píče, ten ale sap odebe už je, vole. Předtím už byl tak, tak. Ale tak to je! To je jak banger season, kamo, to je jaký banger, ty pičo! Wow! První hra, první ven, get the fuck! Co? Pičo, letím se pro něho do toho vypičenýho Egypta, ty kokot. 6, 7, pičo! No! A 10, 9, 10, pičo! Jo! To bylo 11. To bylo 11. Já, kamo, já bych udělal víc, ale mě bolí tady v rameni z nějakého důvodu prostě. Jsem rád, že mi to... On má preeditlou stěnu. A je před ty nulo! Kdo nepreditlo stěnu? Kdo? Máš report, co to je za týpka? Je nula, mám piči, mám piči. Proto tak, pixel song? Jo, Pokémon song. Dobrý, a vy taky běžte, dobrý. Ještě nějaký malý smrče tady bude hádat do piči! Malý potratí vysraný. Kundy vyjebaný, kámo, a dost pičo už. Vyjebaný smrdi malý. Pičo, je vás zmlátil, ty kokot. Kit, anebo mám jít za tebou? Pojď ke mně. Ani mě dali double... Na. Pojď, jsem splašil, že má jedno. No, ne, ne, ne! Kamo, ty pičo, no! Clear, side clear, church, maybe. Kam, side clear, kam, kam, kam. On banana. Co? Jsem dát, jsem dát, jsem dát. Ty mrrrr, pičo! Tady to zeď a i tak jsem málo prohrál, super. Ne, ta season, fakt mě to baví, ty pičo, když mě nefne ten vyjebaný brýlatej smrt, vypíčený mustard, ty SMGčka, pičo, už mám nervy, kámo.
Ty to je prkno! Halo? Halo? Takhle? Okej. Okej. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Pičo. No. A dva, deset, devět. Deset, pičo. Jo. Ja. Dobrý, 11 sabů, to bylo 11. To bylo 11. Ah. Roblox. V Robloxu samozřejmě. Jo, jo, ha. Prostě mu se pak dá, a prostě konec. To dá revive. Už máš jedný. Můžu za reboot kartu. Já týpek prostě odtahá píče a vytáhne prostě. Na, do píče. Je, začne běgat. Kurva. To bylo jedno. Marku, ty zmrde vyjebanej do píči. To bylo prostě přesně jedno. No, dívej se na stream. O, rychle musím se podívat na stream, rychle musím se podívat. O, ukáž jak reaguje. Takže ti jebu odsacha, pojď do špíču, ty malej zmrde. Je panec, píče nemalej. Ahoj piču, bochnul jsem se sluchátka, mohl jsem se do vašu, kurva. Ahoj, jsem se rovnou zjebal. Je, já jsem worst pičo, vyvanejka! Vyjebanej kábel, pičo. Vymrdanej, zesranej.